se hrozně líbí festival Pavlov Fest. Loni byl první ročník a začalo to dost impresivně. Představení Jana Klaty vidět v Praze je pro divadelníky svátek určitě. A to na sezenou laťku vypadá to, že drží nebo bude držet i druhý ročník. Já sám určitě půjdu na představení Olivera Frliče, které je sice polské, ale sám režisér je z Chorvatska a má velké úspěchy na německých scénách. Je to taková hvězda, což je docela unikátní, že se objeví v Praze. A potom budu chtít jít na představení Agnieszki Holsten, což je další zajímavá režisérka, další polské divadlo, které bych rád viděl. A potom na maďarské představení z divadla Josefa Katony z Budapešti, což je jedno z nejlepších, nejlepší maďarské divadlo. A už jenom tento krátký výčet ukazuje, že ten festival je strašně dobře programován. A já pochopitelně mám radost, že se tam objeví i představení, které jsem režíroval já. To se jmenuje Dynastie a vede ho divadlo Na provázku. Tak já určitě budu a zvu i diváky.